Tomáš Sokol je patrně nejznámější trestní advokát. Čím to je a koho by opravdu nechtěl zastupovat? Co by doporučil svým mladším kolegům udělat proto, aby byli úspěšní v advokátní praxi? A jaké aktivity vyvíjí Unie obhájců, kterou před půl rokem založil se šesti svými kolegy? Dozvíte se v rozhovoru pro e -právo .cz. Pane doktore, hezké odpoledne. Děkuji, taky. Nedávno proběhl další ročník soutěže Právnická firma roku, kde jste stejně jako ve všech předchozích letech obsadili kategorii v oblasti trestního práva. Máme si to vykládat tak, že v oblasti trestního práva nemáte v České republice konkurenci? Ne, to si určitě takhle nevykládejte, protože to, že je někdo první a někdo druhý samou sobě automaticky znamená, že je konkurence. A tady je ta konkurence podstatně větší, takže takhle to rozhodně neinterpretujte. Přesto, prvenství v jedné kategorii, to je v podstatě výjimka, jinak se to dosti přelívá. Dokážete aspoň říct, jaká je vaše konkurenční výhoda? To nedokážu. Já si myslím, že v podstatě asi možná není ani v nás, ale v kauzách, které nám přináší život, takže tedy někde jinde. Když se bavíme o tom advokátním trhu, tak přece jenom většina kanceláří se asi zabývá spíše občanským obchodním právem, finančním právem a dalšími segmenty. Tam jsou určité vlny z hlediska klientů, tržeb a tak dále, které ovlivňují různé vnější vlivy, jako je například ekonomická krize. V poslední době to byla rekodifikace soukromého práva. Jsou takové vlny i v oblasti trestní práva? Tak především to trestní právo by asi žádnou kancelář neuživilo. A to znamená, že my se z podstatnější části živíme a zabýváme přesně tím, o čem jste hovořila. To znamená obchodní právo, nebo dneska tedy civilní právo, aby jsme byli úplně přesní. Soudní spory, to jste viděla, tam jsme také docela uspokojivě hodnoceni. E, nicméně, pokud jde o samou tu otázku a trestní právo a případné vlny, já si nemyslím, že by to bylo takhle. Já bych řekl, že ten v úvozovkách přísun je pořád stejný. Jiná věc je, že někdy je víc těch mediálně viditelných kaus, někdy je jich méně, ale to také není podstata naší práce. Podstata naší práce spočívá v obhajování nebo obecně poskytování právní služby v těch trestních věcech, kde teda o nich nikdo neví, prostě protože nejsou pro někoho zajímavé. To je podstata. Vy říkáte, že advokátní kancelář, která by se výhradně zabývala trestním právem, by se pravděpodobně neuživila. No, vás si říká, že byste obhajoval i ďábla, kdyby vám dobře zaplatil. Je to tak? No, tak pokud bych chtěl obhajovat, tak by samozřejmě musel zaplatit, ale eh, ti zlí jazykové jsou hlupáci protože obhajují toho, kdo to potřebuje, kdo má trestní stíhání a někdo ho prostě obhajovat musí. Takže já tohle to už dávno vůbec neberu vážně, to jsou, to jsou takový nesmysly. Když se opět vrátíme k tomu, co kanceláře asi dělají, přeci jen častěji, to znamená občanskoprávní, obchodně právní záležitosti, tak tam zpravidla, když klient má nějaký problém, tak má přeci jenom víc času na to rozmyslet se, jakého si zvolí advokáta, porovnat ceny a podobně. V případě, že člověk potřebuje obhájit se vět Jedná v nějaké časové tísni, je pak ochotný zaplatit cokoliv za dobrou obhajobu? No podívejte, to já nedokážu posoudit, co to je cokoliv. Zastupujeme trestně stíhané. Kteří mají úplně normální občanské povolání a pokud vím, tak si na to nevypučují, protože také ta jejich kauza není tak pracná nákladná. To, co jí činí nákladnou pro některé klienty, není ani tak jméno, ani tak kancelář, ale to, že tedy ta sama kauza ve své podstatě předpokládá, že jí třeba bude dělat víc lidí, je to spojeno se studováním obrovské spousty různých materiálů. A pak samozřejmě ty ceny narůstají, takže to takhle rozhodně není. že jak si by zaplatil cokoliv, ti klienti samozřejmě také dokáží kalkulovat. Ve většině případů mají relativně dost času na to, aby si vybrali. A tak bych řekl, že tedy to není, takže by tedy volili pod tlakem nějaké, nějaké strašlivé katastrofy a tedy i platili pod tlakem, ačkoliv by sami nechtěli. Já bych řekl, že kdo si nás vybere, si nás vybere pěkně, v klidu a svobodně. Takže nejde, nemůžeme říct že by se vyjednávalo o ceně v nějaké vypjaté situaci, kdyby skutečně rozum zůstal stranou a byla by tam pouze ta obava z toho, že je potřeba situaci vyřešit rychle. To bych dokonce ani nesměl, nikdy bych to neudělal. A obvykle to děláme takže tomu klientovi posíláme návrh smlouvy a v té jsou navrženy ceny a jak si do jisté míry, samozřejmě do určité míry, je to věc diskuze, ale právě ta cena je tvořena potom násobkem hodin, která je strávena na tou prací. Tam nejde o to, že by řekl, vážený pane, dáte mi všechno, co máte, nebo dáte mi nějakou strašlivou sazbu za hodinu. Ty sazby jsou relativně, řekl bych, běžné, nebo nejsou nějak dramaticky vysoké už vůbec bych je nesrovnával s cenami třeba v jiných evropských zemích, tam jsme docela jaksi, nízko, ale je to právě dáno tím počtem té práce, kterou je posléze potřeba provést, takže taky to není tak strašné. A rozhodně to není pod tlakem, nebo že by prostě opravdu to bylo tak, že tedy buď mi dáte, na co já si vzpomenu a ukážu, a nebo vás nebudu hájit. To v žádném případě to by nebylo slušně a etický. Pohled lajka like je takový, že přece nelze obhajovat některé podezřelé, respektive osoby, které jsou podezřelé ze zvlášť závažných trestných činů. Má trestní advokát opravdu někdy morální problém vzít nějakého klienta? Tak já neobhajuju v podstatě toho člověka nebo jeho čin. Já jsem tam proto, aby ten proces proběhl spravedlivě, poctivě, aby to byl férový proces. To znamená to, co říkáte, jak vy říkáte, lajk, like, to je ovšem zpátky jsme utékat kategorie těch, řekl bych, hlupáků, protože dobře, tak se všichni dohodneme, že některý lidi nebudeme hájit, nic proti tomu, ale pak je taky nikdo nebude moc soudit. E, takže tedy, jak si ti lidé nevidí e, si na špičku nosu, nebo jak se lidově říká za kopec. Samozřejmě, že někdy to může být problém, ale to je prostě profesionální záležitost, aby ho ten, kdo by ho v té chvíli měl, aby ho nějak překonal, a nebo by řekl, nezlobte se, ale na tohle to já prostě nemám, já vás hájit nemůžu, protože vás nějak lidsky nesnáším nebo něco podobného. Ale principiálně je to prostě profesionální věc, kdyby to řekli všichni, tak to, co ten soudci počne s tím člověkem, tak který by potom musel ustanovit obhájcem někoho, kdo by to pravděpodobně už říct nesměl, nebo kdyby to řekl, tak, tak prostě to nemá řešení. To znamená, že prostě tady vůbec takovéto úvahy v zásadě až na velmi vzácné výjimky nepřicházejí vůbec jaksi do diskuze. A ty velmi vzácné výjimky nastaly někdy třeba v vašem profesním životě? He Podívejte, řekněme, že vzhledem k mému dost ostře vyhraněnému antikomunismu asi bych si nerozuměl například s předsedou komunistické strany. Asi bych těžko mohl hájit někoho, kdo by byl stíhán pro skutek, který by souvisel s jeho komunistickým vyznáním. A to je bych tak si asi dokázal ohlednout všechno. Vynecháme-li, řekněme, nějaký konflikt, který vyplývá z toho, že Znám třeba poškozeného, nebo prostě nějak jinak jsem v té věci osobně angažován, a pak to samozřejmě nejde, ale to není věc, řekl bych, mé chuti nebo nechuti, ale to je zase věc profesní etiky. Vy jste obhajoval řadu mediálně známých kaus, e, osob, které veřejnost přece jenom nevnímá příliš pozitivně. Přesto v minulosti byly žebříčky e, oblíbených advokátů laickou veřejností, kde jste obsazoval pravidelně první místo, takže veřejnost vás vnímá a má vás v podstatě ráda. Jak si to vysvětlujete? Opravdě řečeno, tyhle věci si člověk nemůže nijak moc vysvětlovat. E, jak si snažím se o to, abych nepanáčkoval před veřejností, abych se nesnažil zalíbit. Na druhou stranu nemám žádný důvod, proč veřejnost provokovat. E, řekl bych, celoživotně si říkám, co chci, celoživotně si v jistých mezích dělám, co chci. No a jak se s tím ta veřejnost vypořádá, to je její věc, takže to byste se spíš musela ptát té veřejnosti, jak to, že zrovna tohle jste schopni vůbec nějak si pozitivně přijímat. Ale já na to neumím odpovědět. Není to třeba tak, že i negativní reklama je reklama? No, i to je možné, ale já o tom prostě nespekuluji a nehodlám tedy to nějak zvlášť měnit a spekulovat o tom. Prostě nevím, jak to takhle to prostě funguje a je to. Vaší výhodou ve vztahu k veřejnosti a rozhodně to bude i výhoda například ve vztahu k soudu nebo k vašim klientům je, že se umíte velmi dobře vyjadřovat. Že se umíte vyjadřovat tak, aby vám rozuměl i neprávník. Vnímáte to jako výhodu a učíte to třeba i svoje koncipienty, svoje kolegy v práci? No na rozdíl od toho předchozího, co je z mého pohledu i iracionálno, tak tohle zcela je zcela čili racionálno. Já si uvědomuji, že pokud chci navázat kontakt, který vede k tomu, že ta druhá strana vnímá moje argumenty a dokonce občas na ně i dá, tak to musím sdělovat tak, aby to pro tu druhou stranu bylo srozumitelné. To je moje povinnost, je to část mé profese a máte pravdu, že dokonce i na školeních koncipientů říkám, sledujte se, jak jste schopni verbálně přednášet určité myšlenky. To, že je někdo vynikající právník a umí třeba napsat smlouvu nebo něco podobného, ještě neznamená, že bude dobrý u soudu. To je specifická kategorie a na to hodně myslím. Dá se to nějak naučit, mohou to mladí právníci nějakým způsobem trénovat, aby se skutečně v této dovednosti zlepšili. Poradil byste jim něco? Nepochybně se to trénovat dá. Především se na začátku člověk na to musí hodně soustředit, musí si srovnat v hlavě a udělat si poznámky na papír, jak a co bude říkat. A mimo jiné, pokud je o takové ty vysloveně tréninkové metody, tak já doporučuji všem koncipientům, aby svá podání diktovali do diktafonu, protože tam se naučí mluvit plynule, nahlas, tak, aby to mělo smysl, protože jinak by to furt museli vracet a tam se naučí si to napřed v hlavě vytvořit jakési schéma a podle toho schéma potom mluvit. Takže to je jedna z možných metod, ale pravděpodobně jich bude víc, jenomže já prostě jich víc neznám. To znamená, že na jedné straně je to vůbec dikce, způsob, jakým mluvit a zároveň je to tedy jednak způsob argumentace, ale také nějakého poličtění té právní řeči, tak aby tomu rozuměl i běžný občan. Určitě je to i v tom, že dokážu, nebo snažím se, ne že dokážu, ale snažím se ty věci zjednodušit, zobecnit tak, aby tedy tam zůstalo to podstatné a oddělilo se od toho, co není tolik podstatné, to znamená nezabíhat do zbytečných detailů a tak dále, to zcela určitě. My jsme mluvili o tom, že to vítají lajci, vítá to veřejnost, vaši klienti. Myslíte si, že je to dobrý způsob, i jak zaujmout u soudu, nebo jak se vyjadrovat před soudem, nebo tam je lepší přece jenom mít cestou odborné řeči takového toho právnického stylu? No, samozřejmě, že zase přílišná simplifikace, takže bych to podával, řekněme, polopatě, lopatě, anebo, jak by řekl pan prezident, Problbe, tak to samozřejmě by také dobré nebylo. To znamená, člověk si musí vždycky vybrat tu správnou polohu a je podle toho také, jaká ta věc je. Nicméně i u toho soudu je potřeba tedy to nekomplikovat, držet se nějaké základní linie, tak to jaksi je věc potom, už řekl bych, takové strategie, co si vyberu, Samozřejmě, že u toho soudu pak je třeba, a tak taky ta řeč je obvykle strukturována, začíná zhrnutím a analýzou faktů, důkazů a končí právní argumentací. A jak moc to bude složité, to je jedna věc. A druhá věc je, že jeví se to jako příliš složité, tak to ještě dám písemně. Pane doktore, vy jste na jaře založili spolu s šesti dalšími kolegy novou platformu Unie obhájců České republiky, která se nějakým způsobem vymezuje vůči státním zástupcům, chce upozorňovat na jejich chyby. Jak tato unie byla za první půl rok své existence aktivní a přidali se k vám nějací další kolegové? Tak, unie byla tak aktivní, že jsme říkali, že musíme zbrzdit, protože jsme měli naplánovaný, že budeme chrlit jedno stanovisko za druhým a zjistili jsme, že pokud to chceme dělat opravdu poctivě a tak, aby to teda jak si, mělo, aby to znělo, tak že musíme trochu ubrat na rychlosti. Řekl bych, že teda některá ta stanoviska nebo některé ty naše podněty měly ohlasy. Řekl bych, že to není jenom věc v vy, nějakého vymezování se vůči státním zástupcům. Obecně se zaobíráme po problematikou trestního práva, trestního řízení, takže například jsme napsali upozornění předsedům krajských soudů, že dochází k takové, řekl bych, diskrepanci při nahlížení do na úkor obhájců, nebo že tam dochází ke zbytečným střetům a oni na to reagovali velmi pozitivně. Takže rovnou tím říkám jeden příklad toho, co ta Unie udělala. Ano, přidalo se k nám asi nějakých teď Neřeknu 60-70 kolegů, kteří jsou členy spolku, a pak pravděpodobně ještě řada jiných, kteří to na webových stránkách sledují, kteří se tímto způsobem nepřidali. Když se přece jenom vrátíme k té soustavě státního zastupitelství, ke státním zástupcům, co podle vás v tuto chvíli je tou největší chybou v rámci jejich počínání? Co vám jako Unii nejvíce vadí? E, víte, ta, ta chyba obecně je v tom, že hledají chybu v systému a ne v lidech. Jestli ten systém bude dvoustupňový nebo třístupňový, jestli jeden bude moc kontrolovat druhého víc nebo méně, jestli takzvaně budou víc nezávislí nebo méně nezávislí, dokud nebudou vnitřně nezávislí, dokud nebudou vnitřně dotolik odvážní, aby tedy si řekli to, co si opravdu myslí a dělali to, co tedy podle zákona mají a budou se ohlížet na spoustu vedlejších vlivů někteří, tak to bude prostě špatně, ať tam bude jakákoliv soustava, jakýkoliv systém. Je to v lidech, jako vždycky. To znamená, myslíte, že v tuto chvíli to personální nastavení třeba z hlediska vedení soustavy státního zastupitelství nepřináší nějaký pozitivní vývoj do budoucna? Ale to bych zase takhle neřekl, ale podívejte se, jestliže tedy se státní zástupci třeba v současné době dostávají do situace, kdy se navzájem obvinují z takzvaného zametání pod koberec, to znamená, jeden si myslí, že ta kauza už by dál neměla pokračovat, tak to zastaví a pak je z toho takový, řekl bych, menší mediální humbuk a pak už se další tři bojí něco takového udělat, protože by byli obviněni z toho, že jsou zametači. Tak je to samozřejmě spíš než otázka nějakého vedení, je to otázka těch lidí a je to ostatně otázka i veřejnosti, že si je takhle zbaběle vychovává, že prostě nevezme na vědomí to, že i nesympatický člověk může být zproštěn, může být zastaveno trestní stíhání a naopak v některých případech se horší, jak to, že probíhá trestní stíhání. No i sympatický člověk se může dostat do situace, že je obviněn a obžalován. Takže je to tak trochu interakce s tou veřejností, ale domnívám se, že zásadní věc je prostě eh, lidská podstata toho státního zástupce a míra, s jakou je ochoten a připraven třeba riskovat. Ministerstvo spravedlnosti nyní připravilo návrh zákona o státním zastupitelství. Proti němu se právě státní zástupci okamžitě velmi tvrdě postavili, napsali ministrini otevřený dopis. Měl jste již možnost se s tím návrhem seznámit a budete jako Unie podnikat nějaké kroky? Budete se chtít vyjádřit? Co budeme dělat jako Unie, netuším. Na no, tom se musíme dohodnout a na to je nás tam víc, takže to rozhodně nemám povár k tomu hovořit a za Unii v této věci. Za sebe musím říct, že mě to vůbec nezajímá, protože Jestliže jsem vám před chvílí řekl, že tady tu podstatu vidím v těch lidech, tak ať si ten systém složí, jak si ho složí, ať bude jakkoliv nastaven, více či méně, tak to bude pořád fungovat stejně, protože to bude v těch lidech. Takže já to nesleduji, já to považuji za e, spíš vedlejší problém, ale samozřejmě vnímám to, že jsou strašně upnutí na to, aby měli nějaký nový zákon. Já úplně přesně nechápu, proč, protože v něm budou fungovat zcela stejně, podle mého názoru. Nicméně prostě se ty hry takhle hrají. A nesleduju to moc. To znamená, že pro advokáta obecně se dá říci, že podobný zákon není z hlediska jeho činnosti a i z hlediska jeho klientů e, nějak zásadní? Podívejte se, já vám taky odpovím takovou otázku, ale bude v ní ta odpověď. Zaslechla jste za posledních 20 let, že by skutečně někdy se státní zástupci dostali pod politický tlak, který by je nutil, aby udělali něco, co sami nechtějí, že by jim někdo zatelefonoval, jako to bylo za komunistů, to takzvané telefonní právo nebo něco takového. Já to nezažil. Pro mě jako pro obhajce bude prostě státní zástupce pán v sporů v přípravném řízení, pak bude ve protistrana v soudním řízení a jak budou mít nastaveny svoje vnější vazby, to se mě v podstatě vůbec nebude dotýkat. Nebo vnitřní vazby, pardon, ne vnitřní, vnitřní vazby. Pane doktore, moc krát vám děkuji, že jste si udělal čas. Přeji vám hezký advent, konec roku a hodně štěstí. Děkuji.